Je tu další díl cestovatelského magazínu Toulavé boty, který pro milovníky turistiky připravuje Práchyňská televize. Tentokrát se společně podíváme do Makova, kde pomáhají handicapovaným zvířatům k návratu do přírody. Zavedeme vás na Lomec, významné jihočeské poutní místo. A prohlédneme si historickou elektrárnu v Písku. Máme pro vás také tip, kde strávit horké letní dny a na závěr opět nebude chybět několik aktuálních prázdninových pozvánek. Už 22 let pomáhají v záchranné stanici živočichů Makov handicapovaným volně žijícím živočichům k návratu do přirozeného prostředí. Některá zvířata však v Makově zůstávají natrvalo. Tak se na ně pojďme podívat. Záchranná stanice živočichů Makov funguje od roku 1993 v areálu Hájenky Makov asi 7 km od Písku. Od té doby jste poskytli odbornou pomoc stovkám handicapovaných volně žijících zvířat i opuštěných mláďat. Do stanice přijmeme ročně 280 zvířat, plus minus. Největší počet dělá na jaře, jsou to mláďata a na podzim ješci, co nám nosí lidi, takže to je jako i ten největší počet. Pak samozřejmě poraněný zvířata sražený na silnici, od drátů spálený, ale ty mláďata vlastně to všechno pak vypouštíme, tak tím je to číslo jako navýšený. Jsou to právě lidmi nalezená mláďata, která se v záchranné stanici ocitají mnohdy zbytečně. Když najde někdo mládě, srnče nebo zajíčka, tak by na ně neměl hned sahat, protože většinou jim nic není a je to unáhlený krok do té přírody, protože opravdu ty rodiče jsou opodál a těm mláďatům nic není. Takže ty se sem pak zbytečně dostávají do té stanice. Jinak to ovšem bylo například s dnes již dospělými mláďaty vydry říční. Ta se sem dostala, když ztratila matku. Podařilo se je zachránit, ale návrat do volné přírody po těsném kontaktu s člověkem už možný nebyl. Voliéry a výběhy z živočichy, kteří se pro svůj handicap do svého přirozeného prostředí vrátit nemohou, jsou součástí stálé expozice. Návštěvníci si zde mohou prohlédnout asi stovku ptáků, především sov a dravců, a také některé savce, kromě vider třeba veverku, zajíce, srnu či divoké králíky. 12 let je stanice domovem páru čápa bílého. Čápy, návštěvníky pojmenovaní Honzík a Maruška, odchovali již 37 mláďat a letos se starají o další 4. Ty mláďata, co se tady vlastně narodí, tak ty vyrostou, naučí se lítat a ty samozřejmě odletí ze stanice, ty jsou zdraví, ale rodiče jsou handicapovaní, oba dva mají nemocný křídlo, takže ty právě zůstávají ve stanici už několik let. Sledovat hnízdění čápů je možné přes webovou kameru na stránkách záchranné stanice živočichů Makov. A zájem o tyto stránky potvrzuje jejich vysoká návštěvnost, která v těchto dnech překročila 4 miliony. Do stanice zavítají každoročně kromě virtuálních také tisíce skutečných návštěv. Podívat se do Makova je možné v pondělí, ve středu, v pátek a v sobotu od 9 do 17 hodin. Návštěvníci, když přijdou do stanice, my je tady rádi provedeme, ukážeme jim, co máme v expozici, mají možnost si vzít sovu pálenou na ruku. Když tady máme mláďata, který krmíme, umožníme jim, aby se podívali, jak vypadají mláďata určitých druhů zvířat, můžou si vyzkoušet, nakrmit, jaká je s tím práce, taky samozřejmě. Je tady program pro školy a pro školky, můžou si opéct bušty, v lese je poznávačka, takže si tam můžou udělat takový kvíz a poznávat zvířata, rostliny a stromy. Činnost záchranné stanice živočichů Makov můžete podpořit finančními dary i takzvanou adopcí některého ze stálých obyvatel. Zvířata k adopci a číslo účtu najdete na webových stránkách stanice. Pravidelné a bohatě navštěvované poutě se tu konají už od 18. století. Pečlivě udržované místo uprostřed lesů, krásný barokní kostel, staré lípy a meditativní zahrada. Nejen to dělá Lomec atraktivním. Lomec nebo také Lomeček je mariánské poutní místo ukryté uprostřed lesů na pomezí Strakonického a Prachatického okresu nedaleko Vodňan. Tím nejvzácnějším, co zde najdete, je poutní svatyně s milostnou soškou Panny Marie. Malý kostel neobvyklého tvaru tu stojí přes 300 let. Jde o mimořádně vzácné dílo české barokní architektury.
Název Lomec se traduje již od konce 14. století. Je jím nazýván 515 metrů vysoký vrch, který byl pojmenován podle nedalekého lomu, kde se těžil kámen. Za svou proslulost vděčí Lomeček šlechtickému rodu Bukvojů. Záměr vybudovat zde kapli vyšel od hraběte Karla Filipa, který tak chtěl splnit slib a stavbou vyjádřit svou vděčnost paní Marii za záchranu života při ztroskotání na moři. Základní kámen kostela položil jeho syn Filip Emanuel v roce 1695. Místo uprostřed lesů je ideálním prostorem pro stišení, relaxaci, přemýšlení i vzájemné setkávání. Poutní areál doplňuje venkovní kamenný oltář s lavičkami, meditativní zahrada Panny Marie, křížová cesta a nedaleký hřbitov. Meditativní zahrada zdobí poutní areál od roku 2006. Střed zahrady tvoří kruhový záhon osazený dřevěným křížem. Na 7 kamenech jsou keramické obrazy s duchovní mariánskou tématikou. K zahradě náleží také stovky let stará lípa naděje. Na Lomci byla vysazena zřejmě roku 1750. V areálu roste řada dalších lip, pravděpodobně mladších. Některé jsou zdobené svatými obrázky a texty. Lomec rád svého času navštěvoval například spisovatel Julius Zeyer. Vzniklo zde jeho dílo Zahrada Mariánská. Cesta, kterou sem od Vodňan přicházel, je pojmenována jako Zeyerova stezka. Královské město Písek se může pochlubit řadou zajímavostí. Věděli jste například, že se před více než 100 lety zapsal do dějin prvním městským elektrickým veřejným osvětlením? Elektrárna, která kdysi obloukovým lampám dodávala proud, tady stojí dodnes a stále je v provozu. Exkurze do minulosti. Právě tak by se dala nazvat návštěva muzea, jež se nachází v městské elektrárně v Písku. Je to jedinečné místo, kde máte i dnes možnost nahlédnout, jak se vyráběl elektrický proud před 100 lety. Když se koncem června roku 1887 zásluhou elektrotechnika a vynálezce Františka Křižíka v centru města rozsvítilo několik obloukových lamp poháněných dynamem na parní pohon, Písek se navždy zapsal do dějin jako jedno z prvních měst v Čechách se stálým elektrickým osvětlením. To se setkalo s tak velkým úspěchem, že požádali Františka Křižíka, aby nám tady nechal v provozu tu lokomobilu do doby dalších ujednání. A ty další ujednání teda byly, že město Písek bude platit nájem té lokomobily a od Křižíka si budou kupovat náhradní uhlíky do těch obloukových lamp, protože ty uhlíky vždycky vydržely jednu noc. Lokomobila však nebyla dlouhodobým řešením a tak už o rok později město zřídilo v budově bývalého podskalského mlýna z brusu novou vodní elektrárnu, která je dnes nejstarším tuzemským zařízením svého druhu. Navíc je i dnes stále v provozu a dodává do sítě elektrický proud. Ta budova je veliká, ale to, co se tady vyrábí, tak zvládne někdy elektrárna velikosti stavební buňky, že jo. Dneska návštěvníci se ptají, kolik to utáhne města. A já říkám, no když jako je všechno úplně ideální, že čistý turbíny, čistý česla, ideální hladina vody, tak 25 rychlovarných konvic. Takže to je vždycky zaskočí, protože vidí tu ohromnou budovu a říkají si, no tak jako to je půlka města třeba, tak není to tak, je to fakt velká budova, ale malý výkon. I přesto, že je elektrárna stále v provozu, funguje od roku 1997 jako muzeum, ve kterém máte jedinečnou možnost zhlédnout vývoj elektrických zařízení a prohlédnout si unikátní Girardovu turbínu, kterou jinde v Čechách nenaleznete. Navíc máte možnost nahlédnout i do míst, kde elektrický proud vzniká. Ty návštěvníci ji vidí v provozu zblízka, dostanou se do strojovny, do turbinárny, takže vidí v jednoduchosti, jak vlastně dneska funguje Temelín, protože od té doby se technologicky nic nezměnilo, akorát, že tam žene ty turbiny pára, ale stejně se musí vzít voda z Vltavy. Takže a jinak jako to strojní zařízení, byť je větší a technologicky dokonalejší, tak pořád stejný, ten princip je stejný, takže se jezdí hodně škol na exkurze, aby to viděli vlastně na vlastní oči, jak to funguje, protože to se pochopí nejlíp. V případě, že se do Písku vypravíte, rozhodně historickou elektrárnu navštivte. K vidění je tady skutečně mnoho zajímavých předmětů, díky kterým se možná některým z vás vybaví dětská léta. Muzeum je otevřené každý den od 9 do 16 hodin a během letních prázdnin až do 18 hodin.
po letních toulkách Jihočeskou krajinou bychom si mohli dopřát osvěžení v podobě přírodní koupele. To nabízí rybník v Křišťanovicích na Prachaticku. Mimochodem nejvýše položený rybník v Čechách. Extrémně vysoké teploty opět sužují Česko a nejinak tomu má být i v následujících dnech. Ideálním řešením, jak tyto dny přečkat, je relaxace u vody. Pokud nevíte, kam se vypravit, máme pro vás následující tip. Křišťanovický rybník se nachází zhruba 15 km jihozápadně od Prachatic. Jeho předností je především písečné dno a rašelinová voda, která je navíc i léčivá, dodává tělu hydrataci a vitalitu. Obrovskou výhodou tohoto rybníku je jeho dostupnost. Můžete se k němu pohodlně dopravit autem, které je možné zaparkovat v těsné blízkosti travnaté pláže. Přímo na této pláži se nachází stánek s rychlým občerstvením, takže si nemusíte dělat hlavu ani s výrobou svačiny. Zkrátka, Křišťanovický rybník nabízí vše, co se od přírodního koupání očekává a jistě se stane místem, kam se budete rádi vracet. Je to super voda, teplý to je, sice trošku špinavější, ale to nevadí, že je to přírodní koupání, super občerstvení, sice se trošku díl čeká, ale je to dobrý. Jsem tady poprvé, ale líbí se mi tu a možná se sem budeme i vracet. V případě, že chcete trávit čas u vody, ale nevíte, kam se vypravit a do Křišťanovic to máte daleko, navštivte náš web tvpráchyň.cz, kde naleznete seznam mnoha dalších zajímavých míst na Práchyňsku. A ještě tu pro vás máme několik prázdninových pozvánek. V pátek 14. srpna pořádá evangelický sbor ve Volyni putování s Janem Husem. Účastníky čeká noc pod širým nebem a četba z díla mistra Jana. Bohatá na události bude sobota 15. srpna. Ve Mlýně v Hoslovicích se konají dožínky a v Chlumanech staročeská konopická. Do Prachatic se můžete vypravit na festival piva. S toulavými botami jsme dorazili do cíle. Těšíme se na viděnou příště a přejeme pěkný zbytek prázdnin. Další reportáže, informace a pozvánky na turisticky zajímavé akce najdete na webových stránkách TV Prácheň a na Facebooku. Prácheňská televize, žijeme cestováním. Petřík Brokers pro vás bezplatně zajistí nejvýhodnější pojištění na trhu. Po dobu trvání pojistné smlouvy bezplatně zprostředkujeme likvidaci pojistných událostí. Neřešte to, co my umíme vyřešit za vás. Potřebujete Petřík Brokers. Na tomto místě může být vaše reklama. Inzerujte v Prachenské televizi.